Krásné odpoledne, dámy a pánové, já vás tady vítám, dlouho jsme se neviděli, tak vás tady všechny rád vidím. Je vás tady opravdu hodně, koukám teda vedle pana ředitele jedno volné místo ještě. Přijde, no tak bude full house, to mám velkou radost. Přátelé, nebudu to, co jste říkal? Jo, no dobrý, takže nebudu to dlouho protahovat. Přátelé, dnešním hostem je pro mě vše uměl. Herec, moderátor, režisér, překladatel, už se stydí vzadu, ale taky stand-up komik. Dámy a pánové, pan Ondřej Sokol. Ahoj. Jenom vzadu jsem řekl ten návrh, já nevím, jestli znáte ty naše plakáty, jak vlastně já mám toho hosta na klíně. Ale on je to dost, možná můj poslední díl tady. Co kdybychom to na konci přefotili? Jako na klíně? No. No, tak já bych počkal, až se skamarádíme během toho. Cizím lidem nesedávám na klíně. Tak uvidíme po té hodině, jestli už budeme kamarádi. Tak jo. Zatím teda dva neznámí. No, já teda o vás něco vím. Ano. Vy o mě asi teda vůbec nic, ale to nevadí. Už něco, jo. Něco málo. No, a co už začínám tušit. Jo? Já jsem koukal stand-up komik. Je to přesný? Tak máte jeden stand-up, že jo? No, tak asi. Ale tak jste stand-up komik. Tak jako pokud po jednom stand-upu je člověk stand-up komik, tak už jsem stand-up komik. No a jak dlouho? Ježišmarja, já ho mám asi 7 let. No. 7 let? No. To je ten, co je na Voju. To je ten, co je teď na Voju. Já jsem totiž už se rozhodl, že mě neúplně už baví, takže si ho jako natočím a oni přišli se stejným nápadem z druhé strany, takže jsem to jako natočil, bych si chtěl udělat další, protože to jako je, musím říct, že to je perfektní, ten stand-up. No jako nemyslím, že ten můj je perfektní, nebo je, ale jako, tak to střihnem, řekneme to ještě jednou, že to je jako, ne. Takže je dobrý? To nevím, ale ne, že to je jako hrozně dobrý ta komunikace s těma lidma, mě to baví hrozně. A zkoušel jste to někdy předtím? Ne. Takže první rovnou, už to tam nehrajete? Hraju. Já myslím, že už dobře. Tak jsem ho natočil, ale jako jo, ještě... já myslím, že tím to skončí. To jsem si myslel taky. No. A neskončilo. Ještě jsou nějaký, prostě čas od času mám nějaký termíny, kdy to hraju. Ale už bych chtěl novej. Dobře, tak... Ale nemůžu si vzpomenout, jak jsem udělal ten první, takže nevím, jestli to půjde rychle. No. A tam ten stand-up jste chystal jak dlouho? No, to je právě to, na co si nemůžu úplně vzpomenout. Jako v mý hlavě hrozně dlouho. Já jsem se jako rozhodl, že já to miluju, ten stand-up, takže zkusím stand-up. Že to je jako podstata mý existence, je, že se jako pokouším o něco, co neumím. Tak jsem se rozhodl, že zkusím toto a nikdy jsem, normálně ty stand-up komici s tím jezdí po těch klubech a, že jo, a po těch kouscích si to skládají až do toho velkého stand-upu. Já jsem začal rovnou tím velkým stand-upem, že jo. Takže já jsem si to jako nějak psal a říkal jako doma. Pak jsem přišel asi 3krát do divadla, to zkusit do divadla, což jsem zjistil, že není úplně ideální věc, protože říkat to do toho prázdného sálu je trochu na prd. Nefunguje to úplně. Ne vůbec. No. Lidi se nesmějou. Ne. Takže jsem se jenom rozbrečel a šel jsem domů. A myslím, že jako zatím v mé kariéře den premiéry toho stand-upu byl nejhorší den v mém životě. Jsem měl skutečně jako skroucený prsty, jako strachy. Jako čas plynul neskutečně pomalu, už jsem jenom chtěl, ať je to za mnou. Celou dobu skroucený prsty. Celou dobu, no, fakt jako. Zase drží dobře mikrofon. To pak jo, ale musíte ho tam dostat. No ale dobře, tak pamatujete si z toho vůbec něco, nebo je to vytěsněný a vlastně si užíváte to, co, nevím, co jste hrál třeba poslední 2, 3, 4 roky? Ne, pamatuju, jako tu premiéru si pamatuju si, jak jsem to psal, nebo jak jsem se to snažil jako udělat. To je jako hrozně, ta příprava je strašně jako náročná jako autorsky, že jo. A pak jsem vynechal to, co se normálně u stand-upu dělá, že jo, že to zkoušíte v těch klubech, protože ty lidi vám dají jasně najevo,
co tam má být, co tam nemá být. Ten timing vám jako jasně říkají ty lidi. A tak to pak probíhalo první 2 roky hraní toho stand-upu. Teď už to jako umím. No. A to by vás nebavilo mít něco třeba kratšího a vystupovat po těch klubech? Ne. A co O2 Arena? To je oblíbený teď? To taky ne? Hele, já jsem jako pár těch stand-upů jako v O2, myslím, v Londýně jako viděl a mně to přijde, že to už je jako moc velký na ten stand-up. Že tam to jako ztrácí takovej ten, ta obrovská hala, už to jsou jako milimetrový pauzy v tom stand-upu, to, co jako musíte hledat. Nebo jak si s tím jako hrát. Ten rytmus je nejdůležitější věc na stand-upu. A mám pocit, že v tom velkém už jako fungujou takový spíš jako vtipy a to mě zase tak nebaví. Takže, a dobře, jak Studio 2 to není zase jako malý prostor. Není. Tam to hrajete ta pořád. No. A případně tam bude i ten, ne to pokračování, ale jako další stand-up váš. Ano. No. Jenom si musíte vzpomenout. Musím si vzpomenout, jak jsem to jako udělal. No dobře, a kdy to začne tohle? Ta příprava? No. Já většinou jedu na deadliny. To znamená, že já se musím domluvit, kdy bude premiéra a ten strach mě donutí to napsat. Jo, takhle. No a už teda divadlo přišlo s nějakou premiérou? Už přišlo s návrhem, který jsem zatím jako neodsouhlasil. Tak kdyby, dobře, tak zatím jako příležitostný deadline může být kdy? Nebo potenciální? Ne. Oni mě nedonutili, já myslím, že ani vy mě nedonutíte, Adame. Tak já se snažit nebudu, ale jenom jestli je to, já nevím, jestli se bavíme jako rok, 2, 3, 5. Ne, jako rok. Jak dlouho dopředu se to plánuje tohle? Ta premiéra? Tak třeba rok, no. Takže za rok by to třeba mohlo být. To byste začal. Tak já pomalu půjdu, protože já mám dost práce. No dobře, tak to byl ten první stand-up, a co takový první vystoupení, tak vy jste teď, pro mě třeba převážně víc moderátor. Nevím, jak to cítíte vy, jestli jste víc herec, režisér, divadelní nebo to moderátor, jak to vidíte? Hele, to je hrozně... Já se nejvíc cítím jako divadelní režisér, jo? Ale necpu to úplně lidem, protože vím, že jsem měl nějakou talk show v Husinci, kde ten moderátor ve chvíli, kdy jsem řekl, že nejvíc jsem divadelní režisér, tak se zeptal toho sálu, kdo ze sálu někdy viděl mou divadelní režii a nezvedla se ani jedna ruka. Že? To divadlo je nádherný, fakt jako nádherný. Pro mě určitě je to nejdůležitější, co dělám. Ale určitě ne to nejtrvanlivější. Tak prostě. Se můžeme zeptat tady. Chcete to zkusit? No. Vy tady mohli být, ne? Někteří. Hele, já nevím, jestli to máme riskovat. Tak zavřete oči, já vám když tak povím. Dobře, tak zavřete. Je tady někdo, teda, kdo viděl nějakou inscenaci v režii? 2, 3, 4, 5. No jsou tady, otevřete oči. No jsou tady. A to, že jste trochu umělecká škola. Nasazený, jo. No dobře, tak vrátím se k tomu. Tak pro mě jste tam moderátor víc teď. Dobře. No. Pohodě. Jo? Nevadilo to. No ne, tak někdo se třeba tak necítí, že jo? Jakože máte pocit, že fakt jste ten režisér a třeba jakože vás víc spolu s tímhletím, tak nevadí vám to. Hele, tak když to dělám, tak jako nemůžu se tvářit, že nejsem moderátor. Je to zase jako... jsem to jako nějakým způsobem jsem k tomu doplul, že jsem to jako vyzkoušel, což teda upřímně to bylo vždycky úplně to, co bych nejmíň ze všeho chtěl dělat, to moderování. No a ten první výstup moderátorský? První, nevím, jak to mám, já jsem, tu přišla Simona Matásková, kreativní producentka, která z Novy přišla s Tvoje tvář má známý hlas, kterou chtěla, abych jako moderoval, což jsem přivěděla ten stand-up, tak říkala, že by to jako chtěla zkusit, tak jsme se dohodli, že to zkusíme, takže vlastně první moderování v televizi bylo toto. První moderování normální jsem udělal kvůli tomu stand-upu, protože jsem neměl kde si to vyzkoušet. Jo, takhle. Takže jste bral nějaký prostě zakázky třeba, nevím. Vzal jsem 2, no. A kde byly? Kde jste to trénoval, kde jste to zkoušel? Takhle, já nevím, jestli když jsi někdo viděl, já to v tom stand-upu, jako to je začátek toho stand-upu, je tohle moje vyprávění, takže to dost umím. Jestli chcete, můžu ti...
můžu tím zaplácnout a je to asi 15 minut. Jo, tak... Dobře, tak jsme schopni to dát třeba, nevím, na 3, na 4? Na 3. Jako vzít ty důležitý body z toho. No já jsem totiž měl pocit, že jako... Nebo kde bylo to první úplně? To první. To bylo v obchodním centru Nová Karolína v Ostravě, slevové dny Merian. To zní dobře. Ano. Bylo to dobrý? Skončilo to totální katastrofou, protože po tom, co jsem jako skončil, tak přišla ta paní, co si mě objednala, já jsem byl šťastný, že jsem to zvládnul, protože ty lidi se jako bavili a ona mi řekla, bylo to strašné, bylo to přišerné, já už jsem se pak ani nechodila dívat na to, jak to bylo strašné a lituju toho, že jste to dělal vy, mi řekla. To je hezká věta. No. A ono jako pak se ukázalo, že jí se zdálo, že jsem jako v těch svých vystoupeních urážel to obchodní centrum a že jsem urážel ty slevový dny. A byla to pravda? Což byla pravda. A jí to vadilo? No, ona nějak je taká divná. dcera majitelky toho obchodního centra, takže jí to jako nepřišlo úplně vhodný, jo. A mě to zas bavilo hrozně. No a ten druhý výstup teda, kde jste to zkusil? To bylo týden před premiérou toho stand-upu, jsem moderoval Dny naftařů v Hodoníně. To jako, počkat. Vy jste měl první, jako, dejme tomu, takový ten moderátorský výstup, nebo kde jste to zkoušel, když budu brát ještě tak ten stand-up jako takový byl ten hlavní de facto. No a 14 dní před premiérou jsem měl a 2 zkoušky předtím Merian, a týden jsem měl Dny naftařů. No, a teď zpětně jako berete to jako dobrou zkušenost? Jako, že to bylo dobrý to dělat tady na jako Den naftařů, co se slaví? Jako? Nebo co tam můžou dělat? Jako, jaký je program? Oni pijou a blejou. A vás někdo vnímá jako přitom, jo? Ne, mě právě nikdo... Já jsem měl totiž problém u slevových dnů Merian, že jsem u toho moderování těchto akcí je zásadní věc, je nediskutovat s tím, co máte napsaný na těch papírech, co dostanete od těch pořadatelů. Jo? A když já jsem tam měl napsáno, že stojím v nejmodernějším obchodním centru ve střední Evropě a mírně jsem tu myšlenku rozvinul. Že teda v tom případě, proč to stavěli zrovna v Ostravě. Pak tam bylo, že tam je 37 úchvatných restaurací, tak jsem jim řekl, že otevřeno mají 3 a že je mi blbě, potom, co jsem se tam najel. Takže pak už v Hodoníně už jsem byl opatrnější a říkal jsem jenom, co jsem měl v těch papírech a pak jsem si myslel, že už jsou všichni tak ožralí, protože oni byli, jo. A tak jsem si jako na chvíli ulevil a udělal jsem zase průšvih, no. Zase to nevyšlo. No tak povídejte, tak když už jste to nakous. No ne, já jedu ten stand-up teď, jo, takže já se ti to snažím zkracovat, aby to netrvalo dobře. 15 minut. No. Tak to teda, dobře, tak se přesuňme na ten konec těch 15 minut, jak to dopadlo? No, blbě. No, chtěli mě zmlátit. Takhle zlí na vás byli? No tak já jsem jim řekl, že jsem řekl, dámy a pánové, teď následuje vystoupení, na které se všichni asi nejvíc těšíme, a to je projev vašeho pana generálního ředitele. Myslím, že vás můžu ujistit podle toho, jak je večírek honosný, že propouštět se nebude. A pak on přišel a řekl jim, pro kolik z nich je to poslední večírek v jejich životě. A oni mě chtěli zbít potom, protože byli fakt jako hodně ožralí. No, asi jim to vadilo trošku, no. No. Se nedivte zase, že to jako... Teď já jsem neřekl ani na vteřinu, že se divím. Jo. Ale já se to snažím vždycky, jako mě to nebaví, jako takový to igelitový moderování. Jako, že člověk přijde a interpretuje tady to, co dostal do těch papírů. Takže já po té hraně jedu jako vlastně vždycky. A to je jako, to se prostě, tam se to stane, že to člověk jako no dobře, přeťápne. Že? A jak berete tu kritiku? Jako jak kerou. No. Dobře, takže když si něco přečtete o sobě takhle pod nějakým, nevím, videem, tak jdete rovnou pryč, neřešíte to. Nebo přece jako ne, trošku to jako, máte... jsme lidi, jako, tak jako to, že to, když je to opravdu jako zlý, tak to bolí, to, jako, to zase přece je jasný, ne? Jako já nevím, já jako nic nepíšou, takže... Jo. No ne, tak jako já tak si představuji, že to asi všichni lidi mají podobně. Že jako, že nikdo se od toho nedokáže oprostit, můžete si říkat 100krát, že jsou ty lidi debilové, ale jako bolí to. A jako zůstane to ve vás. Je to prostě jako forma psychického násilí, ne?
Není? Je. No je. To znamená, že já se to jako, a myslím si, že jako většinou lidi rádi tvrdí, že to nečtou. No právě proto se ptám, jako tvrdí to, ale jestli je to pravda, to nevím. Myslím si obecně, že to pravda není, že člověk to jako nevydrží. Já se jako snažím donutit k tomu často, abych to nečet a stejně se do toho jako kouknu. A pak mě to zase bolí. A pak mě to zase jako těší, když je to jako hezký. No. Že člověk doufá, že si přečte něco hezký. Což pár procent tam vždycky je, ale jako ty diskuze jsou většinou místo jako pro bolest, ne? No, tak já se ještě vrátím k tomu moderování. Měli jsme ta stand-up, tvoje tvář, a pak přišla, já nevím, jak dlouho v kuse děláte slavíky už? No já jsem dělal slavíky sám nejdřív. Tak 4-5 let, ne, to bude už. To je právě, že tam je ten covid, to znamená, že ono se to jako natahuje. Za prvý covid a za druhý slavíci chvíli nebyli. Jakože to vypadalo už, že jsem to pohřbil, tu anketu. Což mě, jako se to zdá jako úsměvný, ale mě to opravdu trápilo. Že bych byl poslední moderátor slavíků, takže já jsem byl šťastný, když to Nova koupil, nebo nejdřív to koupil tady Janeček a kvůli tomu projevu, že jo? No. A což mi přijde to jste věděl, že tam bude takovýhle projev na konci? Ne, no tak dalo se to asi jako tušit, že nějaký záměr má, ale že takhle jako hloupej, to, kdo by to tušil. Nebo tak jako je to jeho právo, má peníze, tak si to koupí a mluví. No. Hrozný je, že pak zapomene, že má předat cenu. Že on jako dokončil svůj projev, sebral se a šel pryč a my jsme ho zastavovali, jestli by teda předal toho absolutního slavíka. Že? No jak se moderují slavíci? Jak to byl první živý přenos váš? To byl první živý přenos. No ty první, a ty už jsou opravdu jako já jsem myslím 3krát dělal sám a potom to dělám s Alešem. Ne? Nebo? Nevím, já už nevím, jestli 2krát nebo 3krát s Alešem. Nevím. Ale... Nebo takhle, tak asi se shodneme, že když jste tam s někým, tak je to lepší. Pro vás. To je určitě, nebo záleží na tom s kým. Dobře, když jste tam teda s Alešem Hámou, tak... S Alešem je to perfektní. To je jako opravdu jako šťastný spojení. My jsme ho tady měli, on říkal to stejný teda. No, tak aspoň se shodnete, to je dobrý. No, my to máme ve smlouvě, že to musíme říkat. Ne, s ním je to opravdu jako skvělý, protože jako tam myslím, že si dost jako vyhovíme a myslíme si o tom dost to samý. A když má někdo slabou chvilku, tak se jí pokusí zachránit ten druhý. Což ne vždy. Cítíte to? Cítíme to, no. Je to cítit. No. Jo, dobrý, já to necítím, že jako jestli to máte, jestli ta chemie tam funguje natolik, že prostě víte, že tady už neví, že už neví, že začne, já nevím, třeba blekotat, nebo máte něco takového? Že jako když třeba nevíte, tak najednou, já nevím, třeba furt opakujete to stejný, nebo jako přeupujete se, začnete si rukama něco. Hele, já myslím, že nevím, co v tu chvíli dělám, protože to je takový, jako tam se může dostavit, zvlášť v tom přímém přenosu, fakt jako takový temno, že nevím, jestli si to jako jde vůbec představit. Tam je úplně člověk jako stojí na hraně takový jako černý propasti a jenom doufá, že ho někdo zastaví, aby do ní jako neupadl. No. A pak ještě máte v uchu toho režiséra, že jo, který taky umí udělat svoje. A je hodný na vás? No, jak kdy. A to celou dobu režíroval jeden člověk? Nebo se tam střídali? No, nejdřív to dělal Míša Čech a teď ty poslední s Alešem dělá Pepe Majeský. A Pepe je Slovák, takže je emotivní. Že když se mu něco nelíbí, tak vy jste v tom přenosu, zrovna jste na tom pódiu a jede to. No, já nevím, nebo počká, až se vrátíte zpátky? Jako. Ne, on mluví většinou... Když se podíváte o jeden přenos zpátky, to byl takovej náš, jako myslím, jako nejdramatičtější, tak tam uvidíte ten okamžik, kdy jsme si to už oba s Alešem vyhodili z ucha. A jeli jsme zbytek přenosu jako bez kontaktu s režisérem, protože on měl opravdu jako záchvat jako vzteku. Že se mu něco nelíbilo, jako co jste řekli, nebo? No, ne. Nebo tam se... Já možná vím, o čem mluvíte. Jo. Je to ta situace s tím řezníkem?
Ne. Tam vím, že když jsem na to koukal, tam jste se taky takhle chytal za to ucho. Jo, tak tam to, ale to ještě jsem si to nevyhodil. A to nevím, jestli jste takhle jako vyhodil, to už jsem si nevšiml, ale chytal jste se za ucho. Ne, takže... já jsem s tím řezníkem, to je jako tam ta původní agentura, která to pořádala, myslím, že s ním byli dokonce i domluvený a věděli, že to bude dělat. A mě trochu sralo, že mám být součástí tohoto. Takže tam jsem se snažil spíš vlastně toho neúčastnit. Ale to je 2 přenosy zpátky, nebo jako ne před rokem, ten rok předtím, my jsme nestačili, no, že normálně ten přímý přenos se dělá tak, že 3 dny předtím jsou zkoušky, první den je jako poziční zkouška a nějak si to poprvé dáváte dohromady, co budete říkat. Druhý den už to jedete 2krát, jako normálně zkoušku a 3. den dokonce 3krát ráno, odpoledne a pak se jde do přenosu, aby bylo všechno, jako, protože tam jde o vteřiny, opravdu. A tím, jak jsou tam ty lidi, kteří přebírají ty ceny, tak vždycky prostě musíte být připravený na spoustu variant toho, co se stane. No a my jsme ty 3 dny, protože prostě jsme se nestačili úplně jako připravit, protože třeba skupina Lucie se spolu nebaví, že jo? A když zkoušej, tak zkoušej na 3krát, protože prostě, tak teď už to víme, že... Jako, už se nebaví vůbec. Teď už se nebaví vůbec, ale oni měli zkoušku, měl David sám zkoušku se 3 stand-inama a pak měli prostě PBH s Kodymem měli zkoušku a pak měl Dvořák zkoušku a tím se to jako, tím to hrozně naroste ten čas a samozřejmě, že ten, na koho se jako, tak to jsme my, jak si jděte do šatny a říkejte si to tam, že? Takže my jsme ani jednou si to neskusili před tím přímým přenosem, což je peklo. A teď to začalo a bylo to všechno super. Šlo to, jenomže tam sedí ta holka, která umí potom počítat ten čas, že jo? A oznámila po 20 minutách, podle toho scénáře nám oznámila, že budeme končit třeba v 1:27 ráno. Takže tam se začalo úplně zběsile vyhazovat, celý čísla šly ven. A to je, tam už všichni dostali, Pepe jenom řval. Střihač, do toho byl slyšet střihač, který ho prosil, ať řve míň, že neslyší kameramani, co bude stříhat za kamery. Jako, to bylo fakt jako peklo. Do toho my, který prostě, my jsme byli úplně jako vystres, teď jsme šli, teď jsme věděli, že něco nebude a viděli jsme ty ubožáky zvukaře, který to chystají, že jo, a nemají tu informaci, že prostě to už není v tom přenosu. Tak jsme za nima jako šli a říkali jsme jim, že tohle ne, že to jako není. A teď oni se báli nám uvěřit a furt to jako zapojovali, že jo, pak to vytrhávali na poslední chvíli. A teď to bylo do toho ucha prostě choďte tam! Jsme tam šli, že jo, a Aleš ještě říká, co máme říkat? Tam se zval čokolové! Tak jsme přišli a začali jsme něco drobně říkat a ozvalo se, choďte do piče! Tak jsme zas... A takhle to jako proběhlo. Ty 3 hodiny. No ne, ale tam, jelikož se muselo zkracovat, tak všichni prostě měli informaci, že mají fakt jako... Jít do piče. Ne, to máme my. Ostatní se poprosili prostě, že musí to prostě fakt jako odevzdat jako hrozně jako v tempu, což všichni, třeba Jiřina, Bohdalová... Já jsem se zmiňoval, víte, tak jako... No, ale Jiřina je prostě jako mega profík. Jiřina přišla, byla vtipná během 10 vteřin. Jsem ani nepřišla. Ale já jsme si říkali, ona byla fakt nemocná. A jakože to nebylo dobrý, takže já bych ji jako chtěl. Ale tam fakt jako byla super, že jo. A pak přišla Tereza Kostková, která měla říct, Aleš říkal, Tereza řekne takovou super věc, jo, že ona jednou
kupovala v mlýkárně jako, nebo v pekárně pečivo a prodavačka jí řekla, vy jste skvělá, paní Kostková, že chodíte jako takhle i nenalíčená mezi lidi, já vás obdivuju. A ona řekla, já jdu teď z natáčení, jo? A jsem nalíčená. Tak jako byli domluvený, že tohle řekne. A Aleš se jí, všichni věděli, že máme spěchat, Aleš jí nahodil tady to a co? A poznávají tě lidi na ulici a Tereza začala, ale fakt jako nekonečnej. Ale jako nekonečnej. To je ještě, když víte, že jde o vteřiny, tak jako to všechno trvá a Tereza, no tak jako to je, tak samozřejmě všichni si diváků hrozně vážíme. Mě to vždycky hrozně potěší, že jo. Jsme čekali, až to jako a nebral a naopak to větvila takovým tím indiánským způsobem, že začala do toho vyprávět takovou tu podpříhodu a ještě podpříhodu a v tu chvíli už to jako muselo jít z toho ucha ven, protože to, co tam se ozývalo, jsem si uvědomil, že to točíme, takže vám to nezopakuju, protože... No dobře, tak máme ta slavíky, tvoje tvář a teď ta v pořadí ještě ten pořad na lovu. Ano. Tady víme, že je Faninka, už jste potkal venku. Ano. Má na vás 2 otázky. Já vím, já se od té doby bojím. Sfoukneme to rovnou. Klidně. Tím pádem já, nevím, kde je ten mikrofon, kdo ho má a vzadu už běží. Tak. Ona je to v podstatě zábavně vzdělávací soutěž, že? No. Takže něco se tam člověk i dozví, nebo měl by. Když vy tam moderujete, vy se také něco dozvíte nového pro vás? Jo, určitě. Jako, tak když je tam třeba ten vševěd, No. tak to, co mu rozumím, se dozvím, že jo? Ano, tu logopedii, ano. Já bych měla 3 otázky, které byly... No a to bylo před 20 minutama. Ne, napadla další. No. Je to z lovu, jo? Právě co vy si z toho odnesete za znalost. No, vždyť jsem 50 let učila. No tak hodně štěstí teda. Za každou kladnou odpověď 5000. Řediteli. To je dobrý, ne? Jsou jenom 3. Který papež byl předchůdcem Jana Pavla II. Jan Pavel I. Lučko, piš si. Rodiště Budhy. To bylo včera. Pro mě to nebylo včera. Pro mě ano. No. Pro mě je A ta všechno... otázka byla, který je rodiště Budhy, jo? Ne, byla trochu jiná, bylo to ABC, že jo, výběr. No, v ABC bych se možná trefil, že jo? Protože kdyby tam bylo třeba Paříž, tak ji vyřadím. A Řím? No. Taky. No. Tak to nebylo. A co to je? Lumbini. Mm-hmm. Já jsem pozorný posluchač a divák. A pak, to už je delší dobu, tam bylo... Teď máme zatím každý 5 litrů, jo? Máme tu hlavního ekonoma. To mám odpovědět. Radši ne, teda, jako. Kdybyste řekl určitě, že ano. Třetí otázka, a tu jsem teda fakt nevěděla. Odpověď. Co je to oologie? Jenom doufám, že ji víš tu odpověď. No, já si to protože mě to pamatuju. zajímá, teď jako pak, ať to nemusíme hledat. No a byly tam možnosti, nebo ne? Prosím, ne. Tam... Nebyly. To bylo, myslím, v tom rychlém, v té 1 minutě. Jo? A co to je oologie? No to jsem teda zírala, já to slyšela poprvé. To je Nauka super. o vajíčkách. O vejcích. To neznáte.
By měla ovologie, ne? Není. To jsme říkali všichni. Není. Stále tvrdí, že ne. Najdi si to. To je možná o tom, že už si trochu nahluchla. To jí vypadlo. Podívej se do Google. No tak to vyřešíte potom. Jako No, a takže já mám víc teďko. No, gratuluju. Já mám 10. Děkuju. A kdo vyplácí? Pan ředitel. Pan ředitel. Jo, Jako vždycky. tak zítra se stalo. Ne, tam je totiž to je málo lidí si to uvědomuje, tam je to ABC, není vysloveně často jenom o tom to vědět, ale že tam jde hrozně zapojit právě hlava v tom vyřazování těch možností, které jdou dát ven. Ano, že? eliminační metodou. No, to znamená, a to jako v tom oni jsou třeba jako výborní. Že? No. Tak spíš, když říkala tady naše divačka, že to viděla včera, tak tím pádem, kdy se to mohlo točit? No. Hele, oni docela to jako přehazujou, tam jde o to, aby to bylo tak jako, aby lidi měli, tam nikdy člověk nezaručí tu výhru. To znamená, že někdy se to stane víckrát za sebou, tak potom se to tak jako rozhazuje dál od sebe, že většinou samozřejmě ty týmy nevyhrajou, takže něco může jít za týden a něco až třeba za 2 měsíce. Pro mě je to úplně jedno, já točím 3 díly denně a přijedu domů v době, kdy to jde zrovna a moje žena se na to kouká. A právě mi jaký pokládá vždycky, protože se mě přijdu domů a zazní otázka a Niky říká, jaká je správná odpověď? Říkám, co já vím? Já jsem odbavil 3 týmy dneska, jako já opravdu, jako, co nevím ve chvíli, kdy to probíhá, tak většinou si moc nezapamatuju. Mě by zajímalo tam vždycky, já to občas vidím, když já mám docela dlouhou tu školu, takže když se vrátím nějak v rozumný čas, tak nějaký ten díl vidím. A tam je vždycky otázka na začátku, co nejšílenějšího jste zažil, nebo něco takového. No. Co byste tam napsal? Co bych já napsal? No. Nevím, jedu ten seznam v hlavě, kdy už začíná to, že bych to mohl napsat. No. Nevím. Já jsem zažil dost jako šílených věcí. A tak dobře, tak něco. Něco byste tam musel napsat, tak co by to bylo? No, tak asi bungee jumping nebo seskok padákem. To tam, my to máme tam už napsáno, že to lidi nesmějí psát do té kolonky. Protože to je to, co se tam jako většinou ty lidi napíšou. Tak bych to tam asi přesto jako napsal. No. Dobře, a jak se tam točí ty lovci? De facto točíte ty 3 díly, tak přijde třeba Vševěd, je tam všechny ty 3 díly. Na každý ten díl jde někdo jiný? I když to máte rozházaný takhle? No. Jsou dny, kdy on teda chodí vždycky. Protože Nemá co dělat. No, buď, anebo ho to baví. On sedí vzadu a machruje. I když nehraje, tak machruje. Ale oni to berou poměrně jako vážně. To znamená, že oni vlastně, i když sedí vzadu a jako netočej, tak to tak jako hádají, že jo, furt. Že oni se jako, oni byli velmi dobrý už na začátku a během těch let se fakt jako hrozně vyhráli. Teď už je dost těžký je na něčem nachytat. Dobře, a takže tam jsou různě. Někdy jsou tam třeba jenom 2, někdy jsou tam 3, někdy jich tam ještě víc. Jo. A ten Superlov se natáčí jak často? Superlov jsme točili zatím jako 2krát, že jo? Teď je 2. sezóna a to se točí v Bratislavě teda a to je 1 díl denně. Dobře. Mimochodem, kdybyste někdo měl nějaký dotazy na pana Sokola, a tam je ruka, takže do ruky mikrofon ale potřebujete ho. Já jsem ředitel, a ho nepotřebuji. Jak vybírají ty lovce? Máte o tom představu, podle čeho je našli, kde je vyhrabali? Mám o tom představu, vím to poměrně přesně. Tyhle ty kvízoví lidi, to je taková jako rasa. A oni se dost dobře jako znají, se sdružujou kolem tady toho, dobyvatel se to jmenuje, taková nějaká, no. prostě, no.
a jsou ty hospodský kvízy a chytrý kvízy a ta komunita se poměrně dobře zná. To znamená, že vím, že oni začínali, ten casting byl fakt obrovský a začínali z 1000 lidí. Našli nějakých 300, eliminovali, který byli normálně už jakože na nově na testu. Z toho udělali nějakých 50 a z těch se vybíral. To byl jako ten casting byl obrovský. A z toho vyplynulo těch 5 a teď se snažíme najít dalšího. No, že by, pan ředitel. Jako. Co na to castingy teda? No, ale zase je takový jako interní. Já právě teď zamýšlím, co z toho můžu říct a co z toho nemůžu říct. Ale... Tak to zkuste. No ne. Pak to se rozvíjíte zpětně. To mi Nova řekne, jestli jsem řekl něco. Ne, tak jako to je... Jedna věc je ještě ke všemu, tak je to prostě jako televizní produkt. To znamená, že jedna věc je to, co ty lidi vědějí a jako, jaký mají znalosti. A pak je ta věc, jak se vyrovnají s tím stresem toho natáčení a těch kamer. Že? To je taky strašně důležitý. Tam právě to, myslím, že to, kdo to sleduje, tak ví, ten Lišák je zrovna chudák kluk, který s tím stresem úplně bojovat neumí. On má jako fakt výtečný výsledky mimo ty kamery, ale tam vždycky já už ho poznám, kdy se rozsype. A vím, to není jako úplně dobrý. No, no a čekal jste takovýhle úspěch té show? Hele. Jako pro mě to má překvapivý úspěch. Já jsem jako nečekal, že to bude až takhle populární. No takhle, já toho byl fanoušek. Jo? Jako, že Chaseu, anglickýho. Já miluju odpoledne v Londýně ležet doma a oni tam mají ten set těch, nebo doma, jako myslím, no. V hotelu, nebo... Tam prostě? Tam. Nebo můj otec tam měl byt, takže jsem tam jako proto říkám doma chvíli. Ale že jsem tam vždycky jezdil a odpoledne je dlouhý set jako soutěží jedna za druhou na ITV. A já to vždycky miloval jako ležet a hádat. A Chase byl vlastně moje nejoblíbenější. To znamená, že když mi to nabídli, já jsem neváhal jako vteřinu. Dobře, a když je to takhle populární, dá se nějakým způsobem třeba, nevím, udělat to, že by vy, kalkulátor, jste se sebrali takhle a jeli byste, nebo že by se vás někdo objednal a vy byste takhle přijeli a udělali jste tam s nima prostě s nějakýma vybranýma v nějaký hospodě nebo nějakým podniku jako takovouhle show? Dělá se to? Nebo dělal jste to? Já s Kvášovským nikam nepojedu. Dobře. Takže tím se to jako je rovnou vyřešený. Dobře. A myslím, že se to jako úplně nedá. Jsou tam nějaký licenční, že jo, ujednání a ve chvíli, kdy jste toho součástí, tak jako myslím, že nemůžeme jen tak jet a dělat někde jako soutěž. No. Myslím, že jsme porušili nějakou smlouvu. Dobře. Dobře, tak to máme teda, ano. Mikrofon možná, jestli můžu poprosit. A nebo to pak zopakuju. Tady vepředu. Já mám 2 otázky, takové jakési otázky. Ano. Jedna je, jakou byste chtěl dostat otázku, jak byste na ně odpověděl. Ano. A druhá, pokud by se vám oběma chtělo, jestli byste si mohli vyměnit role a ukázat nám tady na chvíli výměnu rolí. Děkuju. Tak teď mě úplně, teď jsem si úplně, cože? Tak... Nemusíte odpovídat. Ne, já nevím, já tě klidně zachráním, protože tohle je strašná dřina. Já se jenom vypindávám. No. To znamená, že já si určitě nechci měnit roli. Já tohle je jako... Třeba já ty rozhovory tam s těma lidma, který dělám, to je... Samozřejmě tady je to přece jenom talk show, je jako... Já miluju talk show. Ale tohle to je strašná práce. Jako ten talkmaster je jako klobouk dolů. Takže já budu tady a budu se vypindávat dál. A otázku, já nevím, já už jsem dostal, myslím, všechny otázky, které šly v životě. Že jsem už jako odpovídal mockrát. Takže, a mě nevadí dostat jako jakýkoliv otázky. Jako no to je výzva, přátelé. No.
jsme se bavili venku, jak vy jste říkal teda, že máte vystudovaný Gimpl No, v Šumperku, nebo já nejsem je tam asi nějaký Gimpl. děkuju. Ne, v Šumperku je Gimpl, je výtečný. Jsem hrdým absolventem tohoto Gimplu. No. A potom Damu. Damu a Famu. Damu a Famu dokonce, no. Tak škoda. Jakou famu? Dobře, jakou Famu? Normální, regulérní Famu. Dokument. A točil jste někdy dokument? Točil jsem dokument, ačkoliv jsem to nikdy nechtěl. Já mám Damu, normálně herectví a režii zároveň, což nebyl můj nápad. Koho? To byl nápad Jiřího Adamíry a pana režiséra Pistoria. Jsem se hlásil na herectví a po druhém kole přišli a přečetli ty jména, který postupují do toho finálního kola a mě nepřečetli, že jo? Takže mě se zhroutil svět. Já jsem se sesunul u toho topení a začínal jsem zrovna plakat. A tady se postavily nohy a jsem se podíval nahoru a to byl Adamíra a zeptal se mě, jestli bych nechtěl spíš studovat jako zároveň herectví a režii. Já jsem řekl, že určitě. Mně to bylo jedno. Já jsem chtěl hlavně být na té škole, že jo? Ale vlastně jim vděčím za to, že režíruju. A když jsem dodělal Damu, tak jsem se přihlásil na Famu a dělal jsem dokument ještě. Tak, pardon, teď jsem se trošku jenom do toho zaplet. Takže máte to herectví nebo ne teda? Mám herectví a režii zároveň vystudovanou. vystudovanou. Jasně. A potom dokument. No a ty přijímačky na to herectví. No. Jako, teď kolega tady bohužel není, ale tak máme nějakou jako představu, jak to bylo letos, no minulý rok, jak to bylo tenkrát. Co jste musel dělat, nebo co jste si museli připravit? Jinak, nebo co jste si vy připravil? No, já jsem měl, měly být 3 monology, si pamatuju, 2 básně a pak ještě je to samozřejmě, jsou nějaký ty pohybový, jakože testy, zkoušky a nějaký písničky, asi 3 si člověk má nachystat. No. Co jste zpíval? To už si nepamatuju, protože já jako jsem nespíval úplně rád. A to je škoda, vy jste se vzadu tak rozespívával, jako? My se o tom bavili, že možná nastane ta chvíle, ne? Ne, tak teď to je ono. Ne. Jako. Já mám, to je, moje děti to nenávidí, já mám tik, já zpívám furt a nevím o tom. Takže vy jedete tramvají a... Já proto nejezdím tramvají. Ne, já jsem schopen u placení u pokladny si zpívat prostě. A děti teď už jsou velký, že jo. Teď už se mnou nemusí nikam chodit, ale když byli malí, tak vždycky to... Já jsem schopen fakt zapomenout a normálně nahlas si... že já jsem tím uklidňuju. A děti vždycky měli jsme takový heslo, že se děti ptali, jestli nevolala náhodou teta, což znamenalo drž hubu a nespívej. No. A touto příhodou jsem zapomněl, na co jsi se ptal. Ano, na tu písničku, jakou jste měl. Nevím, nějaký lidovky jsem měl asi. To je pekelný, že jo, tady zpívat tady před... A koho jste měl v porotě? No tak ty, který nás potom učili, to znamená, Pistorius byl vedoucí ročníku, Adamíra Viktor Price, Daniela Kolářová, Miloš Hlavica, pak spousta takových jako lidí, o kterých asi nebudete nic moc vědět, a přesto jsou to legendy v oboru. Jako paní Frintová a takovýhle. Prostě, já jsem dělal přijímačky těsně po revoluci. To znamená, že, promiň, ne, že tam bylo, jsme byli, ta společnost žila v ohromným takovým jako nadšení, že bude všechno už v pořádku. To znamená, že my jsme ty přijímačky měli, tam normálně sedí jenom ta komise. Na těch našich přijímačkách bylo úplně narváno, byl tam Barťák, prostě byli tam fakt lidi, který, protože jsme tehdy, tak jsme konečně se mohli začít zajímat a nikdo nám nemusel říkat, co, nebo neříkal, co máme dělat, tak všechny to bavilo. To znamená, že tam bylo úplně narváno hercema, z kterých my jsme
padali na prdel, což bylo o to těžší samozřejmě jako se před nima nějakým způsobem jako hecnout a nevyhořet úplně. Nebo takhle, já nejsem vysloveně jako castingový typ. No, na to jsem se chtěl zeptat, jestli teď chodíte ještě na castingy vůbec? Ne. Už ne. Nebo chodil jste? Byl jste párkrát aspoň? No, tak v začátcích kariéry jsem byl párkrát s velkým neúspěchem na castingu. Já jsem nikdy nic nedostal z castingu. Já jsem opravdu marnej. Jsou herci, kteří jsou výteční na castingu a pak jsou herci, kteří nejsou výteční. No a když třeba děláte divadlo, tak děláte casting, nebo už rovnou máte nějaký ty typy, který tam půjdou, víte po těch hercích, že ten se vám tam hodí? Nebo taky, jako jestli vlastně jste u toho, když je ten casting, nebo jestli se stále dělá, a máte pochopení pro ty lidi teda v tomto případě. Jak jim to zpříjemnit? Já jsem na tom, když jako dělám ten casting a musím být ten režisér, tak já jsem na tom ještě hůř. Mě jich tak líto. A tak si představuju, co prožívají za peklo, že já se jim snažím jenom, aby to jako přežili a vůbec nejsem schopen vnímat, jestli jsou dobrý nebo nejsou. Já si zase myslím, jako režisér, já víc poznám z toho, když si s těma lidma povídám. Poznám daleko víc, než když předstírají nějaký herecký výkon. Já zase docela věřím v tom, že jako při té práci jsem to schopen z nich jako dostat. Mě víc zajímá, jaký jsou to lidi, protože zvlášť u toho divadla s nima budu trávit jako hrozně moc času. Takže pro mě je podstatný, aby mě ty lidi bavili jako lidi. A to herectví, tam já si věřím, že to z nich nějak jako dostanu. No. Dobře, tak já zůstanu u toho, že to z nich dostanete. Já jsem koukal, co jste tam režíroval všechno. No. Je to hodně. No. Já jsem nic neviděl. Ale chtěl bych strašně vidět Vánoční koledu. Ano. Co hrajete ve Studiu 2 vždycky v prosinci, já nevím, jestli teď přes léto to asi nehrajete úplně. Ne, myslím, že Michal to nasazuje vždycky kolem. To bylo i tak jako naplánovaný. No. A tam hlavní roli hraje Karel Roden. No. A ten tam asi zpívá, jsem pochopil, takže je to muzikál. Zpívá tam nebo ne? Hele, Vánoční koleda je hrozně zvláštní tvar. To původně měl být koncert. Vánoční koncert, do kterého Michal obsadil vlastně Davida Kollera jako rockovýho zpěváka, operní zpěvačku Marinu Viskvorkinu a Asidy Tobias jako takovou šanzoniérku, že chtěl vlastně 3 úplně odlišný typy zpěváků a Ivana Chýlková s Karlem měli do toho jenom jako tak... Jenom hrát. Ne, neměli právě vůbec hrát, měli přednášet takový jako vánoční, jenom to měl být jenom takovej tvar vlastně vůbec ne divadelní. A mělo se to jmenovat Vánoční zázrak. A Michal si buknul v Hybernii vánoční termíny a Olda Lichtenberg, který je majitel Broadwaye, šel, že to je vedle, tak kolem toho Fermanu šel a ten jako Vánoční zázrak se mu hodně líbilo, tak si zavolal, jestli už je to buklý. Jestli máte pravdu. A normálně mu to ukrad. Jako, z Ledeckýho, písničkama to hrajou jako, teď Vyberny, to je pravda. Nechal si zarezervovat název Vánoční zázrak a nasadil to prostě a řekl Jankovi, ať napíše jako vánoční muzikál. Tím pádem z Vánoční zázrak prostě na začátku nebo chvíli před začátkem zkoušení ztratil ten název a Michal zoufale hledal, co s tím uděláme a já, jak jsem hledal ty texty, který oni by mohli říkat, tak tam byla ta Vánoční koleda, že jo, ten Dickens, jeden z těch textů. A Michal najednou zoufalstvím říká, no tak a co kdyby to bylo celý jako ten Dickens, že bychom to udělali jako vlastně jako divadelní představení. A já, idiot, jsem mu řekl, že jo, ve chvíli, kdy jsem nedocenil, že to jako bude absolutně jako jiný penzum práce. Ten koncert se 2 hercema, který mluvěj, uděláte, my jsme měli v Hybernii rezervovaných 6 zkoušek na jevišti.
Normální divadlo se zkouší měsíc a půl na jevišti. A tady to se rozrostlo jako do vlastně obrovského tvaru. A my jsme to museli udělat na 6 těch zkoušek s tím, že tam prostě bylo jako milion změn. Ty ubožáci, ty technici říkali, že tam je víc přestaveb, než třeba měli v Drákulovi nebo v něčem. A my to dělali na 6 zkoušek. To znamená, že jsme po nocích někde v nějakých halách simulovali, že se točí jeviště a herci chodili a tvářili se, že se točí. A ještě tam se stalo, jak to bylo najímaný, ta technika, tak tam byli třeba osvětlovači a zvukaři z té Hibernie, který jako dost lili. A já, jak jsem neměl ten čas, tak já jsem jako, vím, že jsem měl zkoušku a potom jsem celou noc svítil. Třeba do 5 do rána, od té zkoušky, která skončila v 8, jsem do 5 do rána jsem svítil. V 10 jsem teda přišel na tu další zkoušku, kde oni nebyli, protože mají samozřejmě odborovou pauzu mezi prací. Takže jsme absolvovali zase tu zkoušku bez světel. Oni přišli na konec té zkoušky, zapnuli ten pult a řekli, tak nám se to neuložilo. A tohle je představení, my se na to všichni, teď už na to vzpomínáme jako dobře, ale já jsem v den premiéry to dosvěcoval, tam už byli dole lidi, premiéroví diváci byli dole v tom foaje, bylo třeba 6:30, v 7 to mělo začít a já jsem nahoře svítil druhou půlku. A během té premiéry jsem běhal tam s těma technikama, že jo, teď jsem posílal ty děti, kdy mají, protože tam bylo třeba 20 dětí, jsem posílal děti na scénu, hnal jsem děti ze scény. To bylo jako největší peklo v mém životě. Bylo. Horší než stand-up. Začátek. No režijní peklo, myslím. Jo, takhle. No, tak vyjedete tam ty deadliny, takže když jste až do poslední chvíle, tak... Myslím, že tohle už netrumfnu, nikdy. Že tady skutečně se ty lidi zdržovali dole a pustili se nahoru třeba za 10:07, protože já to za 10:07 dosvítil a v 7 se hrál. Dobře, no. A tak to jsou všechno připravené věci. A třeba taková partička, že jo, tak to nebylo připravené. Ne. To musí být úplně něco jiného. Přece tam jdete s čistou hlavou, nic nevíte, nic. Vlastně ty hry jste taky nevěděli tenkrát. Nebo už nějak jako aspoň, takže bude party se asi trochu čekalo třeba, nebo... Tak ta byla vždycky, že jo. No. Ale jinak jste jako nevěděli ty hry. Bylo to fakt až jako na místě? No, a jako ten typ té hry, vždycky jsme si ji zkusili, aby jsme věděli jako ty pravidla. Jo, to jo, ale to jo. Nevěděl jste, že ve středu budeme hrát tohle? Ne. My jsme to ani... Dano měl někdy tendenci, když to bylo jako nějaký složitější, nebo když se toho bál, tak měl tendenci, že nám to řekne a my jsme mu to nikdy nedovolili. Protože jsme chtěli, aby nás to jako bavilo. A spolíhali jsme na to, že to jako dokážeme, no. No dobře, no a tak já vím, že třeba, dobře, tak všichni jsme to viděli, tam Richard Genzer nejvíc hádal třeba tu party. No. Párkrát jste taky hádal, jako, jaký to je být na té pozici, když fakt jako nevíte vůbec nic, teď tam na vás koukají lidi, natáčí se to a třeba je to úplně jednoduchá postava, je třeba nevím, tačka Šmoula, vy prostě nejste schopný se k tomu dostat. Jako člověk si někdy říká, že to sleduje, teď to není možné, mu napovídáš, takhle to musí vědět, jako. No, tak já jsem to jako hrál mockrát, protože my jsme nejen natáčeli, my jsme s tím poměrně jako hodně jezdili. My jsme v době, kdy jsme to dělali, jsme pondělí, úterý, středa, někdy i čtvrtek, hráli jako po republice vždycky 2krát každý den. Takže my jsme to fakt hráli jako víc než 1000krát. Takže já jsem hádal taky jako hodněkrát. Ale tohle je hrozně jako user-friendly, že to je zábavný, když vám to nejde, že? To znamená, že samozřejmě, že člověk je nasranej. Ale když se na to dívá jako tvůrce, tak jako vlastně je v klidu, protože to není přece o tom to vyhrát nebo to uhodnout. Že tam prostě je o tom, aby prostě ten tvar byl zábavný a to je na té partičce je vlastně nejlepší, že to funguje, i když vám to nejde. Nebo často to funguje daleko víc, když vám to nejde. A jsou nějaký díly, které prostě nešly ven, protože byly fakt jako nudný? Že se to nepovedlo ten večer a si to nemůžeme vysílat, jako se ten nikdo nesměje? Nebo pamatujete si vůbec nějaký takovýhle díl, který fakt jako, já nevím, že se třeba, nevím, něco ten den se stalo, nebo se sešlo zvláštní publikum, který nějak nereagovalo tak, jako třeba jindy reagujou, tak...
Hele, myslím si, že ne. Myslím, že se nám to jako nestávalo. Bylo samozřejmě, že jako byly povedenější a méně povedený díly, ale myslím, že tam největší štěstí celého toho bylo, že fakt ta chemie mezi náma 4 byla, my jsme jako fakt byli každý úplně jiný a strašně se to jako doplňovalo. A to byly zlatý časy, to bylo fakt jak kapela. Prostě akorát jsme místo hraní, jsme improvizovali. A akorát vždycky, když se netočilo, hráli jsme, jako myslím, že to člověk nikdy neodhadne u té improvizace, kdy se to povede nejvíc a myslím, že ty největší bomby se nám povedly bez natáčení. Takže ty si jenom pamatujeme. Jo, že ty jsme nikdo neviděli. No a ono to na YouTube, to je vždycky to někdo z těch diváků to jako točil, že jo. A v mizerné kvalitě se to dá jako, ale já jsem, jako byly doby, kdy jsem se na to jako kouknul, protože... Máte nějaký oblíbený? Miluju muzikál z Kroměříže. Vím, že jsme hráli v Kroměříži a tam jsme dělali muzikál, který byl, myslím, že opravdu nejlepší, co jsme jako dělali. Ten se jako hrozně povedl. Pak ještě někde, vím, že bylo takový to nespokojený režisér. No. To je takový to, že tam vždycky jeden dělal režiséra a ty musel zadávat. Tak vím, že jsme dělali stmívání, který jsme nikdo neviděli. Proto jsme se tomu vždycky bránili u toho. A my jsme tady už nás ty lidi donutili, tak my jsme si jako vlastně udělali takový jako role, že teď nevím, taky to točíme, ale tam to je taky natočeno, to je jedno. Že jsme vlastně to udělali tak, že jak jsme nevěděli, o čem je ten příběh, tak jsme to udělali tak, že Hitler, Goebbels, Göring a režisér nacvičujou stmívání. A bylo to tak strašně zábavný. Bylo to samozřejmě hrozně jako často za hranou, ale je to strašně dobrý. No. Dobře, ale tak ten humor za hranou to vám nevadí. My na těch Slavících si myslím, že někdy je to takový, dobře, oproti Americe to jako to za hranou nejsme, ale tak na ty naše poměry je to takový, jako hrajete si a s to tím. není o tom, že by mi nevadil humor za hranou. To je prostě, jako já miluju humor na hraně. A akorát u toho to nikdy prostě, jako to nemůžete dopředu připravit, jestli to prostě vyjde nebo nevyjde. To znamená, že to, že člověk prostě občas to jako přežene, to se prostě stane. To jako nejde. A není to o tom, že by mi to v tu chvíli nevadilo, že to je za hranou. Naopak mě to sere, že to je za hranou. Ale takhle to prostě je u tohohle řemesla. Protože ve chvíli, kdy si dáte ty hranice dopředu, tak to nebude vtipný ani omylem. Protože ve chvíli, kdy si řeknete nesmím říct tohle a nesmím říct tohle, prostě humor je přesně o tom, že to je prostě hraniční věc. A já miluju, když to vyjde přesně na té hraně, ale nemůžete si to bohužel jako dopředu zakázat. Prostě musíte jet a občas prostě to jak, když jedete s kolem v bahně, no tak občas vám to jako ujede, no. A občas se i vysekáte jako hodně. No. Dobře, no takže když se ještě takhle obloukem vrátím k těm Slavíkům, tak je asi velká šance, že budete moderovat i letos? To myslím, že jako jestli jsou někde uzavření a to sázky, tak se můžeme domluvit. Protože je 100% šance, že to budeme dělat letos. Jo, tak to asi vsadím, to zase jako to, ale teď jsem si stáhl aplikace, že v pohodě. No. Tak jo, běda, jako jestli... Ne, my už to chystáme, že jo, tak to se chystá strašně dlouho. Vždycky, jak to skončí, tak se jede ten další. To ne, to vysloveně ne, ale už teď už máme za sebou pár schůzek. Ono, nevím zase, ono se to třeba nezdá, ale zatím je strašně práce. Fakt jako hrozně. No. Dobře, to je jinak. Tohle je teda spolupráce s Alešem Hámou. No. A já jsem koukal, to bylo v době covidu, to vyšlo, ono to asi mělo být předtím, ale nějak se to úplně nevím, jestli jste nějak říkal tenkrát, že to mělo být nějak sestřihaný.
Já mluvím o Cestě kolem světa. No, A tam jste se s Lukášem Pavláskem. to je pro mě... Já nevím, jestli jste to někdo viděl. Oni to, myslím, možná potom dávali v České televizi. Ne, myslím, že Prima to koupila. Nebo Prima. My jsme se snažili tomu zabránit, aby to nikde nebylo. Jo. My jsme byli ochotní to i zaplatit, aby to nikde nebylo. A teď No. co se vám na tom nelíbilo, tak jste zase tak jste si zacestoval trošku? Ne, hele, my jsme to s Lukášem vzali s tím, že vlastně, když to nevyjde, tak se aspoň podíváme po světě. A vlastně se to úplně přesně splnilo. A my jsme se potom strašně nepohodli s Danem Svátkem, který to režíroval, protože ta postprodukce byla opravdu jako úplně tristní. My jsme natočili těžký, já nevím, jestli vás to zajímá, se takhle tady stěžovat. No tak můžeme jít jinam. Tak, No, tak jo. co by bylo lepší, cestování s Alešem Hámou nebo s Lukášem Pavláskem? Zábavnější je to určitě jako, nebo mě to bavilo s tím Lukášem. Není to náročný trochu? Je hrozně, já ho měl jako dítě vlastně, že on je opravdu idiot. A on je schopen se ztratit úplně všude. Vy jste ho hledal? Já jsem ho hledal jako... Kde se vám ztratil prvně? Prvně se ztratil, myslím, že v Údolí smrti se mi ztratil poprvé. Tam to bylo, potom se mi ztratil při přestupu v Kuala Lumpuru. A on umí nějaký jazyk? Ne, nebo takhle, on se jako, když se donutí, tak anglicky mluví, jo, trochu, ale nechce se mu. Takže já ještě za něj vždycky všechno vyřizoval, tady veškerý jeho zapomenutý notebooky v letadle. To bylo fakt, jak jezdit jako s 5letým dítětem po celém světě. To bylo jako já na to hrozně rád vzpomínám a dokonce si fakt myslím, že jsme u toho natočili hrozně moc jako dobrýho materiálu, který nikdo nikdy nepoužil. Že tam byl strašně... No, tak nějakou tu hezkou vzpomínku, která třeba nemohla být v tom sestřihu, kdyby se to někdo podíval. No ne, my jsme toho natočili tolik. Jako Jak dlouho jste byli pryč? My jsme nebyli pryč permanentně, my jsme měli práci samozřejmě, takže my jsme vždycky letěli třeba úplně brutálně, třeba my jsme letěli na týden na Kubu a pak jsme letěli zpátky a letěli jsme na 4 dny na Maledivy a zpátky, letěli jsme do Ameriky a zpátky. My jsme To byl nějaký menší štáb asi, ne? Tak to byl úplně jako no budget. To znamená, že to byl režisér, kameraman, původně tam měl být kostýmér a maskér v jedné osobě a zvukař a produkční v jedné osobě a my dva. Režisér s kameramanem odletěli nejdřív, asi 3 dny před námi, ne, i víc, třeba 10 dní před náma na nás čekat. Já to organizoval. Kostýmér a maskér v jedné osobě se mi 4 dny před odletem přestal hlásit a nepřijel skutečně na tu Ruzyni, odkud jsme měli odlítat. Přijel tam jenom produkční a zvukař v jedné osobě, který se mi představil, řekl, že je produkční a zvukař v jedné osobě a že jde koupit ještě nějaký rekvizity a uvidíme se u gateu. Tak jsem šel hulit a přišel Lukáš ven a říká, nešel bys dovnitř? Říkám, Lukáši, já kouřím. A on, no ale tam vznikla taková situace. Říkám, jaká situace, Lukáši? A on, no ten produkční a zvukař v jedné osobě nemá platný pás. Takže on nám dal tu nagru a my jsme s tím nastoupili do letadla, přiletěli jsme do Thajska, jsme vezli tady tohle zařízení a jdeme z toho letadla a první, co tak na nás dva ukázali a šli jsme na tu kontrolu. Že? A já jsem říkal Lukášovi, ty krávo, jestli v tom cokoliv je, my jsme se do toho nepodívali, tak jsme tady na dosmrti. A fakt jsme byli úplně, protože známe zvukaře, že jo. Protože oni si to většinou ani nevyházejí, že jo, tu trávu z toho ven. A my byli fakt úplně podělaný.
A teď jsme přiletěli a Dan svátek, že bude prostě, že to bude zvučit sám. První 3 dny nám neukázali denní práce. Tak jsme jako se pídili, proč. A on říká, ne, já chci, aby to bylo takový, abyste se na to nedívali, aby to bylo živý, že jo. Pak jsme zjistili, že to nedokázal zprovoznit, že tam nebyl zvuk první. Pak už to bylo takový, jako už to mezi námi začalo být napjatý, protože jsme jako, vím, že jsme točili v Tokiu a Dan najednou říká, já bych chtěl, aby teď i z řeči vašeho těla bylo jako poznat, o čem ta scéna je, protože já pod to chci dát hudbu, že jo. Tak jsem se na něj podíval a říkám, ty nemáš to zvukařský zařízení sebou, že jo? A on, mám. A tak říkám, neslob se, jak mi ho ukáž. A on, tak jsem to nechal na hotelu, no. A tímhle způsobem to probíhalo celou dobu, to natáčení. On byl, promiňte, ale on byl schopen. Postěžujte si, pojďte. Ne, my jsme šli normálně, my jsme přešli hranici z USA do Mexika, jako tu pěší hranici. A když jsme se vraceli, tak on najednou říká, já jsem vymyslel, že budete jako něco do těch států pašovat. A my jsme mu říkali, ty jsi úplně posral, ne? On říká, ne, vy jenom si vemete takhle ručník, jo, a já to 8 takhle jako natočím, že to pronášíte, to se tam hrozně hodí. My jsme říkali, nebudeme nic, ty jsi neviděl ty 2metrový chlapy s těma psama? A on, ne, tak když to bude ruční, tak jim, když tak řekneme, to byl jenom ruční. A my jsme mu říkali, no absolutně, zapomeň, že jo. A to jsme byli třeba 400 metrů od té hranice, že jo. A teď jsme se hádali a já jsem se najednou podíval na zeď a tam bylo napsáno, veškeré vaše jako pohyby a dialogy jsou nahrávány. Takže my jsme jenom dorazili k té hranici a vůbec už jako tam rovnou jsme šli na absolutní kontrolu. Kolikrát jste takhle byli na nějaký kontrole za tu dobu? Mockrát. Ale vždycky v pohodě, ne? Tak jako. No. Ne, on třeba v Saudské Arábii chtěl, že tam ve scénáři bylo napsáno, Ondřej si na tribuně povídá s šejkem. A samozřejmě nezařídil žádného herce jako šejka, že? Jsme byli na velbloudích dostizích, jo. A teď tam byla tam nikdo nechodí, tam jako jenom, jako tam jsou jenom ty šejkové, kteří prostě jako vylezou, ale protože to mají ty, jako tam jezdějí, tak jako odpočinout, ale tam normální diváci nejsou, pak jsou jenom ty ubožáci, kteří se starají o ty velbloudy, že jo. A on mi říká, tamhle je ta tribuna, tak tam běž a něco s nima řeš, jenom aby to prostě, tam to nebude to slyšet, ale prostě jenom, aby bylo vidět, že si s ním povídáš a potom k tomu dodáme jako ten zvuk. Já jsem říká, tam nejdu. Jako. A on říká, proč ne? Já říkám, no tak já nevím, jestli vidíš ty chlápky kolem, to nejsou ty vole ubožáci s ručníkama na hlavě, to je ochranka prostě, já tam nepůjdu. A on říká, ohrožuješ natáčení, mi říká. Já říkám, tak dobře, ohrožuju natáčení, ale zachraňuju si vlastní život. Jako. A on se nasral a rozhodl se, že mi to jako předvede a šel prostě a za 6 vteřin ležel držkou v tom písku a na něm klečeli 3 chlapy, že jo. A já jsem poskakoval kolem a jenom jsem mu říkal, vidí, a tam bych byl já! No a Lukáše Pavláska taky takhle nutil, nebo to bylo jen na vás? Lukáše nutil do ještě horších věcí. Oni jeli, nepřetahujeme už? Jo, tak ještě chvilku máme rozhodně. To je, Lukáše, oni nám došli, jako jemu došly prachy. My jsme jediný si to vysvětlovali tím, že on zdrhá před nějakou mafií a to natáčení je jenom zástěrka. Protože on neměl připravený nic. My jsme prostě, jako, my jsme byli, nevím, nějakým prostě v Dubaji a vždycky nám dal to, co máme říct o Dubaji, což bylo prvních 10 řádků z Wikipedie. A my jsme mu říkali, můžeš s tím dát trochu práci a prostě a on, jo, to je pravda, a jeli jsme v dalším městě a teď ho vidíme, jak na telefonu zase jede Wikipedie a hledá, co budeme říkat, jo. A teď, když jsme byli na Bali, tak došly prachy a už nebyly prachy na letenku pro mě do Austrálie, jo.
A já už jsem tehdy byl takový, protože jsem toho dost zaplatil sám, tak už jsem jako záměrně, prostě já jsem říkal, já si ji nebudu kupovat sám. A tak odletěli jenom oni s Lukášem a vymyslelo se ve scénáři, že já zůstávám na Bali, nechali mi tam Osmo a telefon a že jsem měl sám natáčet, jak jsem sám na Bali. Jo. A oni odletěli do Austrálie na otočku, na 2 dny, že natočí něco v Kakadu parku. A akorát si prostě nepodívali se, jak je ta Austrálie velká. Takže mi přišlo ráno, mi přišlo video od Lukáše, kde byla taková ta rovná, prašná australská cesta, takový ty nízký keřiky a tam bylo vyrážíme. Jo? Odpoledne mi přišlo to samé video. A bylo tam napsáno, ještě jsme nezastavili. A já jsem mu psal, tohle video už jsi mi posílal. A on říká, ne, to jsem točil teď. A večer přišlo to samé video. A akorát se stmívalo. Takže celý den jeli, k ničemu nedojeli. Druhý den to samý. A najednou jeli a viděli tam nápis Laguna. A ten Dan, jak byl už nervózní, že nic prostě nenatočej, tak tomu zatočil a říká Lukášovi, a to byla prej taková jakože normálně jako taková kalná kaluž. A Dan mu říká, vykoupej si. A Lukáš, nechce to je bahno, jako. A on, no tak to bude vtipný, že se budeš koupat tady v tomhletom bahně, jako že jsme nikam nedojeli, bez toho prostě to. A Lukáš, jak jsem tam nebyl, tak přemohl tady tu svoji jako nechuť a říká tomu Australanovi, říká, je to bezpečný se tam jít vykoupat? A ten mu říká, tak to bych určitě nedělal. A on říká, a proč? Říká, tak tam jsou krokodýly, že? A zachránil ho fakt jako vteřinu předtím, než vstoupil do toho bahna, z kterého by se vynořili ty mrchy a sežrali ho. No to byla záživná cesta tohle teda. Nebylo to fakt, a my jsme tohle všechno natočili. Ale jako furt jsme ho přesvědčovali, že na tom, že to bude vtipný, když bude vidět, jako, jaký fail to byl od celý to natáčení. No a je nějaká šance, jestli to třeba vezmete vy v nějakém volném čase a jako režisér se na to podíváte a dáte tomu nějakou formu? Já jsem to jako se pokoušel dokonce, že jsem fakt jeden díl jako udělal, tak jak si myslím, že jsem měl ten svůj materiál třeba z toho Bali a to, co jsme točili, takže jsem to jako sestříhal a tam nebyla vůbec komunikace potom. Jakože to se sestří, podle mě to dal někomu, kdo tam s náma nebyl, nikdy to neviděl a tento podle toho původního bodového scénáře sestříhal tady na tu nudu nudnou. A nic tady z těch věcí tam nebylo použitý. A my jsme říkali, proč to tam kurva není. A prostě tam došlo k takovému, jakože, a proto jsme se fakt snažili s Lukášem tomu jako zabránit, aby to šlo ven a nepodařilo se nám to. No. No tak kdyby náhodou to někdy vyšlo, tak my se na to budeme těšit a už teď se těším na ten váš stand-up. No, tak jo, tak já taky. A na ten přijdu. A rozhodně na něco třeba do Činoherního klubu. To by bylo pěkné. To by bylo pěkné. Máte tam něco, kde hrajete a režíroval jste to? Ano, taky? Osiřelý západ. Jenom tohle? Mám tam spoustu věcí. No, Osiřelý západ. No, jsou normální stránky. No jasně. No dobře. Tam se stačí podívat. Jo? Je to tam vidět všechno, co jsem... Najdu to tam. No, Poznám to. Úplně. Jo. Tak jo. Ondřej Sokol! A tam se nám ještě někdo hlásí. Takže, dobře, tak ještě rychlá dá. Budeme si sedat nebo odpovídáme? Tohle tak to bude dlouhý. Se děkuji. Řekl jste tady pro ty naše studenty hrozně moc důležitých věcí. Jenom jednu jedinou věc bych si přál, aby si od vás nevzali. Ano. Hrát na tu deadlineu. Ano, Oni my v budou pondělí odevzdáváme odevzdávat absolventský maturitní program. práce, kde je stanovený termín. Tak řekněte to ještě jednou, byste... Takhle, je to ten nejhorší způsob, jakým se dá existovat v tomhle povolání. Na druhou stranu je to prostě kreativní práce a u některých lidí probouzí tu kreativitu jenom strach. Takže... Ano, to pan...
No a jenom, jak jsem říkal na začátku, už jsme trochu větší kamarádi na to, abychom udělali tu fotku. A vy potom opravdu toužíte, Adame. No tak já bych byl pro. Takže pojďte. Fotograf, prosím. Na tohle to ještě. Ticho! Já musím na svoje happy place. Já si budu představovat, že to je jakože Santa Claus a já, že jsem dítě a něco si přeju. Ano. Jo? Ano. Ondřej Sokol! Se mějte.